Tak tohle je on, MG Midget 1500 Roadster z roku 1979 a ve Velké Británii se mu nikdy neřeklo jinak než možná trošku hanlivě trpaslík. Značka MG je výrobce malých sportovních automobilů a písmena M a G pocházejí ze jména firmy Morris Garages, dílera automobilů značky Morris z anglického Oxfordu. Bohužel po bankrotu v roce 2005 skončila tato značka kdysi v Šanghaji. No ale právě teď se tato značka do Evropy vrací s novými modely SUV, ovšem to už je trošku jiná kapitola v dějinách této značky. My se dneska s Pepou, jak už bylo avizováno na začátku, podíváme na veterána MG Midget, na jeho interiér, prostor, vybavení, motor a tak dále. No a nebude chybět ani krátká projížďka s nějakým drobným hodnocením. Tak pojďme se na to podívat. Takový rádio, který mám. Jo, takže to bylo ještě originál teda 70. leta, jo? Já si myslím, že to je originál 70. leta, no. Tady k tomu je další kolo. Stejný. Ten hliníkáč. No jinak. On je otočený. Jo, vlastně, no. Jinak ten kufr teda není moc velký, no. To je takový. Tak tady o to bych to ani tak jako přímo nevyžadoval teda, no. Víš, aby tady byl nějaký extra velký kufr, tak pokud budu chtít stěhovák, tak... Stovkový motor. 1500 obsah, jo? 1500 jako je kuktávce klasický. Zajímavá tady je ta karburace. To jsou dva nezávislé karburátory, které mají. To jsou anglické specializace, že vlastně tady jsou plovoucí vlastně klapky, které jsou ve voleji. Jo, je docela umění teda pak ty karburátory dva sladit, tak aby šly dobře. To si dobře představit. To čeká doladění, že s tím Jirkou jsme to naladili tak nějak na nějaký střed, aby to jelo. Ještě by to bylo potřeba doladit. No. Akumulátor teď tam je asi rok nový. No, tady na tom vidím, že to vypadá všechno originál teda, že jo? To je originál, no. Jinak podle těchto nárazníků se tomu říká gumák, protože to byla speciální série, která byla vytvořena Angličák do Ameriky, podle tehdejších předpisů, kde to muselo splňovat nějakou normu při čelním a zadním nárazu, že to do nějaké rychlosti muselo zůstat vlastně nepoškozený. No jinak MG ostatní mají pak takový krásný třeba ty pochromované nárazníky. A tohle podle těch gumových nárazníků se tam vlastně, říká no, to gumák. 60. 70. leta, to ještě se jelo hodně, že jo, těch chromy. To už jedna není originál, protože vlastně tady není žádná žárovka originál, ale parabola je žárovka. Tady ještě to je vlastně takový vlastně hybrid, že jo, ty kombinace právě tady toho takového takzvaného, jak ty říkáš, gumového, že jo. No, ale to tak jako tato série byla, má to řízení na ty pravé straně, takže jako je to Angličák originál, no s tím, že v tehdejší době prostě na vývoz do Ameriky to bylo s těma nárazníkama.
A taky mě už přesvědčoval, že ať tam no to dám normálně ty chromovaný, že to vypadá o hodně lidí pak. Jo. Ale i třeba ten Jirka Vítku je fascinovaný těmadle elektronama, který se k tomu jakoby hodí. Jinak on má na MG dráťáky teda. No, drátěný výplety, takže... To se u těch, ty drátěný výplety se tady u těch kabrioletů dělali dost často, no? Tak, U těch jsou anglických. centrální matici. Tohle je ještě z původního vlastně, v tomhle nějak těsně po tomhle roce ve 13. nebo kdy jsem to koupil. Protože to je vlastně jakoby jejich známka z STKčka, z emisí. Tak to jsem tam nechal. A tadyhle už... 130 liber. Tam vidím. To asi není cena nebo to. No, já si myslím, že je. Jo, počkej, že by stálo to STKčko. Tak To je STKčko, tam je u toho libra. No tak to je možné. Takže 30. dubna 12, já jsem to nějak... Takže tenkrát STKčko u nich, která tady na to 130 liber. No, to asi jo, no, že to... A tohle už je nálepka, když jsem vlastně s tím jel, nějakým kterým. 18. Se na Prachovských skal, no, já myslím, 18 v Jíčíně. No, ale to už jsem s tím jel dřív, nějak ve 14. nebo když jsem s tím jel, no. Ono to dlouho trvalo ten prodej, než jsme se domluvili, kde on vlastně přijede a... Krásný chromovaný zrcátka ještě. No, to jsou dobrý, no. Jo, to je hezký, no. No a právě ten jeden nárazník a tadyhle vidět, jako na nějakých fotkách bylo vidět, že ta kapota je opravovaná, že jo. No, tak mě to nevadí. No, jako, až bych jednou to chtěl, jenže já už nechci nic rozdělávat, protože by zase z toho vznikla další hromada. A dokud něco nebude v kupě, tak já už teď nechci nic rozdělávat. Ani pračku, protože už tam jednu kompletně rozdělanou mám taky a prostě všechno rozdělám, ale pak to málo se už dá dohromady, no. Takže takhle. A teď budeš moct posoudit teda jízdu. Tak jo, jdeme tak na doufám, to. že to bude příjemný zážitek. Já taky doufám. Naposledy jsem dokoupil tadyhle tu gumičku, to tam chyběla hrozně dlouho, Jirka když pak objednával nějaký díly, tak jsme to tam dokoupili. No jinak třeba náhradní díly na tohle jsou levnější než na Škodovku. Jako úplně na rovinu, no. On prostě on má aerovky a pak tyhle různé angličáky, hodně jich má, takže ty díly rozumný, když to za ty Škodovky, to je nekřesťansky drahý. Všechno na to je, co si vzpomeneš, tak všechno je, všechno se dá koupit a za týden ti to přijde. Jakože se do toho, jako do klasického každého starého auta musí do benzínu lejt palovo. Jasný. Jo, takže nevím, jestli budeme tankovat, nevím, kolik toho tam je. Ještě jednu nasypič teďka. To má i dobovej teda ten. To je teď ještě studený. Je tak špinavý sklo, viď?
to nebude vůbec poznat. No tak takhle se v tom jezdí, no. Není to jako, že by to jelo 80-100 km, prostě 80 to jede. Tak potom to tady asi není, že jo? Takový ta legrace z toho pohybu. Ona sedí špile na zemi, že jo? Myslím, že to je docela tichý. Jo, zvuk to má krásný jako toho motoru, to jako opravdu musím říct, jako, že opravdu jo. Jedničko to občas tak jakoby kručí, ale to taky byly u všech jedničáků. Teda relativně funguje, otáčkoměr, rychloměr. Tak a na závěr krátké shrnutí k anglickému trpaslíkovi MG Midget 1500 z roku 79. Pocity z jízdy jsem měl vesměs velmi příjemné, s krásným zvukem motoru, který asi ve videu nebudete tak slyšet, jak jsme ho slyšeli my. Auto má opravdu špičkové topení, o kterém jsme zatím teda vůbec nemluvili, ale teprve při jízdě v chladnějším počasí a bez střechy nad hlavou to oceníte. Vnímáte tam neskutečně silné teplo od nohou. Co mě ještě zaujalo tak na veteránské auto, tak to je vysoká stabilita jízdy v zatáčkách, pochopitelně na tom se určitě podílí to velmi nízko položené těžiště. Přesto to nebude auto určitě pro každého. Vyznavačům vysoké bezpečnosti budou chybět jakékoliv bezpečnostní prvky. To ale nemění nic na tom, že milovníci této anglické značky jsou ochotní dát zhruba 300 000 za tohoto Roadstera. Pokud se vám líbilo auto nebo video, dejte mi prosím like, pište komentáře. Já se budu těšit na příště, kde představím ještě větší veteránskou pecku, kterou mám nachystanou. Tak zatím.